zničená z loňského roku, jsem se na závěr nevydala nic divokého, protože bych s vámi teď nemohla mluvit. V loňském roce jsem měla poslední den v Bramso a pak jsem dýchala, jdu a lázen. Chtěla bych vám moc poděkovat za to, že jste přijeli se podívat na náš víkend s princeznou Šahrazad, protože tohle akci děláme letos po šesté a je to pro mě velký zážitek, srdeční záležitost, protože po těch šesti letech se ta akce mnohem a mnohem změnila. Je úžasné vidět tamhle činíci, které tady vystupovali na druhém ročníku, jak postupují v tancích dál a dál. A dětské soutěžící, kteří v loni třeba nevystupovali, anebo i vystupovali, že tam to také roste. Já doufám, že v příštím roce při všech kategoriích tanečních soutěží i na Open Stage se setkáme znovu. Chtěla bych poděkovat paní Kastelánce, Zuzaně Šulcové, mojí maminice, za to, že si v tomhle krásném prostředí máme všichni zatanečí. Organizátorskému týmu zaměstnaneckou hradu Bouzova bych také chtěla moc poděkovat za pomoc. Mávají bez hodů. Velkou poklonu panu moderátorovi za flexibilitu při přehazování vystoupení různých hudeb, různých účastníků, takže taky moc velký dík. Zvukářovi ta samá poklona, protože ten i ten známý hodnotíčka. Krásné fotografie na Facebooku, krásné vzpomínky a do 7. ročníku, který určitě bude, všem nové zážitky, nové tance a hodně úspěchů v osobním životě a v tom, co všichni děláme. Přeji vám ještě dnes krásné odpoledne, ti, kteří půjdete na prohlídky, užijte si letního hradu Bouzov a přijďte třeba i v zimě. My pro vás vždycky máme něco připraveno. Let's go.